Nazdarek, zdraví vás vagabundi u nové ochutnávky. Dlouho jste si psali, že byste chtěli nějakou novou. A dneska tady máme i Petrose, specialistu na tady tyhle dobrůdky, tak jsem na to zvědavej. To já taky. Máme tady kuře si pařátky, nějakého skvída, já ani nevím, co to tady jedí v tom nějaké... Jsme ve Vietnamu vlastně. Jsme ve Vietnamu, máme tady vietnamské dobrutky. Jsi se z toho neposerem. Probiotika máme. My to naházíme všechno do toho, do tady toho košíku. Já budu vybírat tobě banány, ty budeš vybírat Petrosovi a Petr se bude vybírat tak mě. Tak to jsem v prdeli. Jakým směrem to půjde, dejte kámen. Jo, tak raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Vlastně to budeme všechno testovat spole, jako... Asi jo, no. Jsem přesně věděl. Já mám jenom hrábní a ver, nevím, ne, to bude. Ne, já hledám to zelené. Toto. Nevím, co to je. Nevím, co to je. Kámo, to je ten největší fekál. Jo, to jsem přesně hledal. To jak jsi mi říkal, že jsi totálně zglem z tohohle. A co to je, banáne? Hrůza. Tak. Ježiš, to už se leskne úplně želatina hnus. Kámo, tam je nehet. No, oh shit. Oh. To je ostré, tyjo, ne? To je dost ostré. No, až takhle. Ale čekal jsem, že to bude horší teda. Jo? Padí mi teda hodně huba. Můžeme ochutnávat od a já budu, jo? Já budu tak hodný, já vám nabídnu dokonce. Ochutnáme, no. No, máš si hřízní další prst. To je něco hodně pálivýho. Pálivý dost, je to také gumové. Jak to křuplo. No. To jsi dal jen trošku víc. Zase klejné head mezi zubama. Drap. Jako fakt. Ne, prostě nějaký. No fu. Ne, to je ten skvid. Okay. Tak to máš možná ještě horší jak já. Tady máme nějakou skvida, oliheň. A tady už to trošku zelená. To nevím, tam, jestli vůbec do tohohle se pouštět, kámo. Reálně tam je plíseň a nevíme. Tam je probiotika. Nevíme, co se to s náma udělá. Tak... Píču, mořský věci zkažený, to není dobrý. Nezkusíš, nevíš. Ty vole. Hoši, já fakt říkáte ve videích, že vám je hnusně hrozně, že tam máte sraďky plujmy, ty vole, co to žerete. Pro zase. Ty pítle, hoši, tak to smrdí, jak sovi z huby. Ježiš, boj. Ty píču. Kámo, ale to rozhodně je z toho druhého kraje, ber. Ať o tebe nepřijdeme. No smrdí to až sem, hoši. To je hrozný smrad. To je dobré. Takže. Ne, to je sušené maso úplně. Jenom nesmíš dýchat, jo? Jako smrdí to hodně, ale je to fakt ňamka. To jsi koupil. Já bych to nekoupil teda. Já bych to klidně koupil. Ne, mi to moc nejede. Říkám to a... Tak kamaráde, další kolo. Něco příjemného, ty dáme na oddych. Ne. Párečky, parádička. Nebo jestli to není nějaká, já jsem se paštika, víš, že to je. Paštika, no, to je paštika. To ukážu. Protože... Za to. Stojí to za hovno. Jo. Aha. Jako, nechutná to zle, hnusně, ale nechutná to rozhodně dobře. Masa tam asi moc nebude v tom. Nechutná to dobře jako. Něco mezi paštikou a párkem a... Čekal jsem o něco lepší chuť, proto jsem trošku jakože není to úplná dobrota. Jo, ta. Jak zředěná paštika, kámo. Že jo, taková zředěná paštika, no. Ale. Kozy, jak se to říká? Trubičky. To máme za odměnu. Kožičky. Nebrali jsme jenom nechuťárny, vzali jsme občas i prostě nějaké vietnamské dobrutky. A je to vietnamské, a myslím vždycky, že to je české, kámo. No hořické trubičky, ne? To nejsou hořic, to jsou ze sapy. Sapské trubičky. Tak ukáž, to bude dobrota. Jsou dobrý. Jsou jak taky řecký trubičky, kapryš. Kámo, to kolik těch trubiček je? Řecku máme taky ten takový. Fakt? To bych si ke mně koupil tohle. Dneska, jak nepřiberu 2 kila, tak už nevím, co s tím. No jestli se nepoblíješ, tak přibereš. Tady máš mystery box, nebo co to je? To jsem vytáhl hrozně jednoduše. Co to je, nějaké čokoládové bombonky? Já myslím, že to je kořice. Rozinky. To jsou rozinky? Nebo něco takového, ne? Ne, počkej, to má chuť koli. Fazolky, že jo, jelly beans. Zajímavé. Dobré, to mi dej. Zajímavé. Ňam. Ale hrozně se to lepí, já to mám to úplně všude. Něco hnusného, dál. A nechytře. No, jo, to je jackpot, kamo. Samé dobroty teďka taháme. Trubičky nějaké v... Jakou polevou. Polevou. To je jakože real poleva, jo? Jasně. Tak pojďte. Aha. Ne, dám vám teď, to by nejde. Parkant. Já si tady dám nožičku, ne. Dobré. To je paráda. Sladké, dobré.
Můžu banány? Máme vlastně místo oběda než kava. Dobře. Mm-hmm. A to je slané trošičku. S tím sladkou dou. Skvělá ta omáčka, nebo co to je poleva. To jo, k čemu bych to přirovnal tu polevu? Jahodová Nutella. Jo, no jo, říkám vám k čemu, jahodová Nutella. Banánoš, tak pojď o mě. Co to je? Duriano. To nesnažím ten smrát. Durianové chlubeby, nebo co to je ty? No, voní. Jo? Jo. Takže možná když rozděláme jeden, no. Ne, každý jeden. To nevypadá tak špatně. Je to no hodně. Nevypadá, ale to voní to strašně. Tak to já nedám, už jedná se podlejí. Ježiš, no to je hnus. Vevnitř je nějaká taková hnusná náplň. To prostě nějaký takový... Ty vole. Kamu nečekaj, tu to pak smrdí. Jo? Fuj, tak to už je durián, kámo. Tak to už je durián, kámo. Ne, vole. Jo, pojď, hecí, zase. Jo, nedám, nedám. Zase hec ten nekomfort. Raz, dva, tři. Vole. Už to cítím v nose, kámo. To fakt jak durián, kámo, jak to ovoce. Nějak hlava jak sračka. Smrdí to jak cibule. No, fuj, to bylo nejhorší, to bylo. Ten pářád byl zlatý, oproti tady. Ty kámo, husina po celém těle, úplně hnusná chuť, úplně zalepená držka. Durian, fakt ne, ty jo. Tohle třeba vůbec nevím, co je. Další věc, kterou vůbec neznáme. To taky tak se tím posypává to jídlo, ne? Jakože tak syr na špagety. Kámo, už zase mám durianové grky. My jak jsme si dali zmrzlinu před tím durianovou, tak já jsem celý den měl pak durianové grky a takové to brkání. To nechceš, jo. To prdíš pusou. Tak na zdravíčko. Ty sladké? Sladké. Aha. Ne? Je to například chicken, ne? Kůže. Ale to dobré. Je to sladké, ale a trochu pálivé. A fakt to chutná dobře, jako nevím, jak to mám líp popsat. Sušený maso. A tohle mi chutná třeba o mnohem víc tady tohle, než tamto minule, s tou písní. To je dobré, to už dělal na oběd, to je dobré. To je úžasný snack, tomu jsme dotáhnout do Evropy. To já můžu koupit vlastně. Ne. Já, další chobotnice. Ale tohle si asi kupovat nebudu. Ty piče, to je to samý. A jo, to je zase ten skvít. To není špatné, ne? Ještě tak sušený maso, no, ale cítíš tam trošku tu holihaň, no, tu rybu. Je to lepší než ta minula? Stejné. Ježišmarja. A co to je? To je nějaká kočka. Máme tady tři. A každý prostě bude muset sníst celý pařát. Zavedeš na challenge že... jenom na Hero Hero. Já si myslím, že to dáme psům pouličním, no, ale... Ne, to pak ještě sežereme, ale to dáme asi jenom na Hero, protože to bude blíký možná. A můžeme to udělat, kdo to třeba nejrychleji sní? Jo, to je geniální nápad. Takže tak to bude zaručený blití, jako tady ty nápady. Úplně. No to je zase taková speciální věc, co nevím, co to je. To nějaký blítky. Prostě tohle, na talíři nějaká rýže. Polystyren. Není tam žádná výrazná chuť. Je trošku jak takový ty rejžový chlebíčky, jak jsou v Čechách. Ale trošičku slanější. Slanej, no. Ale není to hnusné. Není to špatný, no. Je to v pohodě. To nějaké černé. Černé. Ale není to špatný. Není to špatný? Extrém tvrdé. To je jak kdybych klacek žral. Kámo, to je tvrdé, to nemůžu ani rozmělnit trošku. Chuťově, jak je dobrý. Já asi není to hnus. Ale je mi to hrozně tvrdé, no. To je... Asi největší mínus. To už ty kosti šli líp rozkousat. Je, co to je ještě? Tak tady nějaké ty salámy nebo sušené maso, nebo co to zase je? To bude zase nějaká chobotnice. To bude zase nějaký mořský, no. Čtvereček. Palivé. Oho! Až takhle. Oh. To tě kamo koplo. A já jsem to vůbec začal... Oh. Já nemůžu mluvit ani moc. Z začátku, jak je to sladký. No co začíná? Jo, teď už taky začíná. Pěkně dává. Pak už jsou tady jenom žvíkačky. To si dáme na konec. Ale dobré, jak to vyšlo na konec. Na spravení chudi. Mm-hmm. Ale na teďka tady mají ty pařádky, hoši, jdeme na to. Třikrát. Bylo to, že sežere nejrychlejc. Tak pauzu. Tak já se na to vůbec netěším, kámo, ale... Já se taky těším. Nenabídím. No počkej, to ty produkci, kámo. To dáš? O, už na to sáhl. To je mokré. Já nechci nic říkat, ale bojím se, že ten tvůj není udělaný. To znamená, že to nerozkoušeme, co? No, prostě je styrovej. Vydr. Nebude, čekaj ještě. Jsem, jako za dva už bych měl jíst. tak to nebudu jíst. Ježi, ty drápit tam. Jestli vrhneš, tak já vrhnu taky, kámo, pak. Polkni toho banane. To i tam nejde to půco.
to pozarátit ty z Kotopulo. Jak co, hoši, jaké pocity? Dobrý to bylo. Pár hradky byly nejhorší, no. Za mě nejhorší durian, z toho jsem fakt blil a pak, to, a pak tohle, no. Z toho bych se poblil, kdybych to znělo celé. Za mě taky nejhorší durian. Zatleskal bych vám, možná. Já bych zatleskal Lubovi, to je potos pro tebe. Jo, no. Zežere fakt všechno, no. Dobré, no, tak asi to ukončíme teda. Tak já to tady poklidím rychle. Tady ten minut máme checkout. Jsme se nabaštili teda, nemůžu říct, že krásně, ale... A teďka? Něco jsme pojedli. Na záchod! Na záchod, toho nemůžu jít, protože nezvíjáme.